Spekulum alchymie, to je název muzea, které najdete v centru Prahy a kde můžete nahlédnout do alchymistické dílny z doby Rudolfa II., kde se míchal elixír věčného mládí. Laboratoře se našly díky povodním v roce 2002, takže od toho celkově se odvíjel ten nápad vybudovat tady laboratoře. Rekonstrukce tady probíhala zhruba 10 let, takže jako muzeum jsme otevřeni od dubna 2012. Je to víceméně takový úvod do tématu alchymie, do rudolfínské doby a tak dále. Takže hlavně se lidé dozví trošku o historii tohoto místa, něco o Rudolfovi, proč si tady nechal teda zřídit ty laboratoře. Komentované prohlídky v muzeu probíhají každou půl hodinu, vždy v celou a půl. Začíná se v bývalé studovně, kam si alchymisté zvali své hosty. Nejzajímavějším kusem vybavení tady v téhle místnosti je lustr z dobího tři tváře Mojžíše, biblického proroka. Zároveň vlastně tady na stropě jsou k vidění namalovány čtyři přírodní živly, které vlastně měly snášet jakousi pozitivní vesmírnou energii do lustru a později tedy do podzemí, především do laboratoře, kde se vyráběly všechny ty elixíry. I za vlády Rudolfa II., když alchymisté byli podporováni králem, tak z bezpečnostních důvodů alchymisté pracovali potají, buď v podzemí nebo ve věžích, měli i tajné vchody do těch svých laboratoří, no a bylo zvykem, že ty tajné vchody hlídali vlastně draci. My máme i takového draka strážce tady u nás, nachází se tady v knihovně. Podzemní část muzea je rozdělena do několika místností. V nich se nachází například dvě hlavní laboratoře. Ta první, to je laboratoř, ve které se vyráběly všechny elixíry, druhá laboratoř je pak transmutační, ve které se alchymisté soustředili na práci s kovy, na přeměnu kovu v tekutiny, případně pak ve zlato, následující dvě menší místnosti, bývalé sklady, no a jako poslední se tady nachází alchymistická sklárna. Muzeum je otevřeno každý den od 10 do 18 hodin a kromě prohlídky si tu můžete zakoupit jeden ze čtyř elixírů, který tu byl v historii vyráběn.